Česko zasáhla silná tropická vedra a každý hledá cestu, jak se schladit. Najít ji nemohl nikdo jiný než trenér Jaroslav Modrý, který vyrazil poprvé se svým týmem na led. A my jsme se přišli podívat na to, jak jim to jde. Tak pojďme za nimi. Honzo, vy jste dostal v jednu chvíli na tréninku ránu, z ledu jste šel s bolestmi, takže to byl trénink se vším všudy. No, takový trénink na přivítanou, no, ale nic vážného, no, prostě střela do holení a trošku štípla, ale naštěstí v pořádku. A kdo vám to způsobil? Já ani nevím, ten okamžik vůbec nevím a nevím, no, musím si to zjistit, takže příští tréninku to vrátím. A jak jste se na ledě cítil? Strašně, jako bylo to něco, no, prostě klasický letní trénink, po takové pauze vždycky člověk se cítí špatně, nebo aspoň teda já, a dneska to nebyla výjimka, takže věřím, že další trénink to byl lepší a lepší, takže asi tak. No. Samozřejmě není to nic příjemného, ale pro ten hokej to je velmi potřeba. To, co se natrénuje v letě, tak se zúročuje přes celou sezonu, takže je to potřebný článek pro tu sezonu a já myslím si, že jsme to léto zvládli velmi dobře a budeme dobře připraveni. Lukáši, jaký máte zatím dojmy z přípravy? Jež, tak to nevím, já jsem dělal sám, ale samozřejmě dělal jsem jí 10 týdnů a trénoval jsem poctivě s Tomášem Cibulkou a připravoval jsem se jak minulou sezonu a odmakal jsem všechno, byl jsem zdravý, takže to je dobrý, ale moc jsem se dál neodpočinul, takže jsem unavený, ale zase jsem se těšil na let tady mezi kluky. Poslední roky tak jsem se vždycky těšil na tu letní příběh, protože jsem se odpočinul od ledu, od takového toho psychického tlaku, od toho hokeje a to je od té každodenní rutiny, oblíkání a na ledě a jako mladý bych tam byl furt, ale teďka už jsem si taky samozřejmě jsem starší, jak jsem se potřeboval odpočinout a teď jsem se opravdu cítil nebo těšil na tu letní přípravu a na ty víkendy, že byl volný, takže to mě takhle jako těší a mám to rád, když můžu odfrknout chvilku. Trenéři tentokrát nechali trénink v režii Milana Gulaše a Lukáše Pecha a tým pozorovali z dálky. Jaké dojmy má nový asistent David Čermák? Jo, tak líbilo se mi to, hlavně sezóna začíná, mistrovské utkání až 16. září a myslím si, že ten prostor tam teďko máme a je to pro mě zajímavý a novinka. Z přípravy letní zatím máte dobrý pocit? No, my jsme tam neměli tolik hráčů, protože hodně hráčů mělo individuální přípravu a samozřejmě to nejdůležitější bude teď na ledě a tam bude záležet na tom, jak budeme připraveni na sezónu. Přemýšlel jste už o tom, jaké pro vás budou zápasy s Rytíři? Motor se hraje i přátelské utkání proti Kladnu. No, tak snad vlezu na správnou střídačku a bude to zajímavý, ale potom v sezóně za každý. I s Kladnem jsou za ten zápas 3 body a bude to zápas jako každý jiný. První trénink je u konce a vy se nezapomeňte přijít podívat 5.8. sem do Budvar Arény, kde se Motor představí proti Salzburku. Všechna přípravná utkání najdete na našem webu hcmotor.cz, kde kromě toho také najdete články, které pro vás připravujeme. Ode mě je to tedy vše, mně nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit, popřát vám krásné léto a těšíme se na vás v nové sezóně. Mějte se krásně. Já si nedávám nějaký velký cíle. Já jsem říkal, že musím jít zápas od zápasu a pak teprve uvidíme ten výsledek, co z toho vyplyne. Takže musím končit, protože tady Roman Vráblík už chce jít domů. Gin tonic, no, výborně. To je opití. Tak jeď už. Děkuju moc, ať se dá. Taky děkuju, díky. Mějte se.